Pustíte rádio a okamžitě vás po uších plácne známý hit předělaný do nové podoby. Jdete kolem kina a tam plakát na další remake z 80. let. A sotva se připojíte k internetu, už vás nejmenovaný vydavatel ubí dotazníkem, jakou tu oldschoolovou hru máte nejraději. Nostalgie a feeling starých časů teď mlátí popkulturu nahoru dolů, a tak není divu, že nový update pro Forza Horizon do minulého století zabředává taky. Neony svítí, kam se podíváte. Z nočních podniků zní synťáková hudba a kolem vás doslova letí automobilová architektura 80. let. Pakliže tohle je váš styl, okamžitě usedněte k hernímu zařízení a na mapě hledejte Mexiko. Tam v rámci probíhající sezóny nově naleznete neonovou dálnici, která je jak vystřižená z retro grafik pro plakáty či trička. Oblíbená destinace závodníků se z části proměnila na scénu z nikdy neviděného trona. Té dominují tematické svítící dekorace a obrovské slunce tvořené z dronů. To najdete blízko stadionu, stejně jako novou událost pojmenovanou The Marathon. Nové prvky nejenom že svítí, ony pulzují v rytmu hudby znějící z rádia. Tím dostává závod zcela novou atmosféru, která připomíná videoklip k elektronické hudbě. Zdá se vám, že je ve hře málo? To platilo ještě nedávno. Nově můžete ladit Horizon Wave plný chytlavých rytmů, robotických hlasů a klávesových setů. Pod dohledem DJky Isabely Moss najdete 21 skladeb, které zazní i ve všech sezónních událostech. Co je jejich odměnou? No přece auta a zase auta. Jako první jste si mohli získat limitovaný Countach oslavující 50. výročí stejnojmenného sportáku. I když podle kritiku nedosahuje Audi legendární ikony, do sbírky dobré. O týden později se hraje o šestkové M-ko z Bavorska, kterému se familiárně říkalo žralok. Až uvidíte jeho boční profil, okamžitě pochopíte proč. Od 6. června bude k mání klínovitý Lotus Esprit Turbo a jako poslední se o pozornost a místo v garáži popere Citroen BX v úpravě pro sérii VRC. Sezónním lákadlem je pak Hyundai Envision 74, jehož rodiči nejspíš byli DeLorean a Audi Quattro. Určitě si všimněte nových tematických klaxonů, závodního oblečení, helem a nových svítících prvků v Event Labu, kam zamířili předměty z neonové dálnice. Tudíž si je můžete použít dle libosti. A teď už byste se měli pakovat do Mexika. My razíme, takže děkujeme za pozornost a zůstaňte s Xboxem. Tarec.